Či já to musím posunout? Půjde. Tak to jdu rovnou zpátky. No prcám tady, teď já chcípnu. To jdu zpátky. Já to zvládnu. Věřím tebe. Tak jsem... A jenom abys pak našel cestu zpátky, víš? Čene, neřešte, co se stalo. Já to taky prcám. Tak nic, necháme si se... Máš lávu na portálu, Mori. To nemám snad. No to máš. Čili vůbec neřešte, co se stalo.